Krásný den, startuje Express Hradce Králové a začneme dobrou zprávou o fotbalovém stadionu. Jsem ráda, že se díváte. Tak konečně, Hradec Králové bude mít svůj nejen fotbalový stadion. Rozhodli o tom zastupitelé jasnou většinou. Aréna pro 8 000 diváků by svůj první zápas mohla přivítat v roce 2023. Takovouhle reakci vyvolalo schválení stadionu na pondělním jednání zastupitelstva. Multifunkční arénu postaví trio firem Strabag, Geosan Group a DD Elektromont, a to za 568 milionů korun. Já jsem nesmírně šťastný, protože po těch letech peripetií, které jsme s tímhle stadionem měli, tak doufám, že teď už nám nic nezabrání v tom, aby jsme začali tu stavbu důstojného stánku, na který budou všichni hradečáci a vůbec lidé z východočeské lokality hrdí. Mám ohromnou radost, je to v zásadě 2,5 leta práce. Bude se tam tedy moci hrát jak fotbal, tak se tam bude moci ale obyvatelstvo i sportovní kluby a tak dále v rámci multifunkce sportovní vyžít, budou tam dvě tělocvičny, bude tam ta krytá 100-metrová dráha, bude tam ten atletický ovál kolem stadionu, budou tam i kulturní možnosti využití. Od pondělí běží ještě 15-denní lhůta, kdy se mohou ostatní uchazeči soutěže odvolat. Těch 15 dnů bude opravdu pro mě téměř strašných, protože se budu bát každé ráno jít do práce s tím, jestli mě neřeknou, a je to tady, objevila se zásadní námitka. Podle primátora byl vybraný návrh ze všech nejlepší a smlouvu se zhotovitelem chce podepsat co nejdříve. Samotná stavba má začít nejpozději v září. Koronavirus sice zatím dovoleným nepřeje. V kempu Stříbrný rybník v Hradci Králové ale nezahálí. Městské lesy jako správce areálu tady příští rok postaví 10 nových chatek. Letos kemp pořídil nové mobile homey a příští rok kromě chatek podél poloostrova vzniknou v areálu také dvě dřevěná vyhlídková mola. Měly by to být dřevěné chatky, které budou částečně vytažené nad vodu. V současné době čekáme, až se vypíše dotace, abychom mohli začít zpracovávat žádost. Byli bychom rádi, kdyby se nám podařilo alespoň polovinu nákladů financovat právě z dotačních zdrojů. Jedna taková chatka pro 6 osob by měla být na 800 tisíc korun. Ubytovat se v ní budou moct lidé po celý rok. Právě dneska je ten správný čas, kdy začít investovat. To znamená, že teď je to období klidnější, kde lidi ještě odpočívají, ale přijde doba, kdy se cestovní ruch rozjede na plné obrátky a štěstí přeje připraveným. Do budoucna je v areálu plánovaný také wellness, anebo domky v korunách stromů. Fakultní nemocnice v Hradci Králové se už od ledna zabývá léčením dlouhotrvajících příznaků nemoci COVID-19. Doktoři v unikátním centru postcovidové péče pomáhají napříč obory od plicních problémů až po psychiatrické. Mezi časté příznaky patří únava, dušnost, kašel a nebo třeba deprese. Pokud trvají déle než 3 měsíce, měli by pacienti zavítat do postcovidového centra. Zhodnotíme jeho plicní funkce, jestli je tam nějaká porucha EKG vyšetření, jestli jsou tam nějaké změny na srdci, celá řada dotazníků, aby jsme zjistili, jakými symptomy pacient trpí. Po všech vyšetřeních přichází na řadu lékař, který určí konečný typ léčby. Do centra mohou dojíždět všichni lidé, kteří trpí příznaky. Nejprve by ale měli navštívit svého obvodního lékaře. V současné době asi načínáme 300 nebo 400 pacientů, které tady sledujeme. Další jsou objednání. V současné době ty termíny jsou zhruba někdy v červnu. V Královéhradeckém kraji se situace s epidemií pomalu mírní. Ani fakultní nemocnice už není tolik zatížena. V tuto chvíli máme fakultní nemocnici hospitalizováno zhruba 140 pacientů. S COVID-19, 5 desítek z nich stále zůstává na jednotce intenzivních péče a evidujeme pokles pacientů na standardních lůžkách. Počet nakažených v kraji klesl za poslední týdny o více než 50%. A náš Express je na konci. Další premiéru si nenechte ujít opět ve středu po 18. hodině. Těším se na viděnou.